Tak já jsem teďka v Tuřanech tady v lesíčku se starostou Radkem Vondrou. Vy jste tady revitalizovali celý ten lesíček, tak co jste vlastně všechno provedli? No, provedli jsme toho hodně. Vlastně lesíček byl dlouhodobě zanedbaná část. My jsme si říkali, že by stálo za to sem dostat i lidi, aby ten lesíček i ožil a přesto zachovat ten přírodní charakter. Takže se tady vybudovala převážně teda pro děti dobrodružná stezka, kde si můžou zkoušet pocitový chodníček, různé překážky a podobně. Máme tady takovou vzdělávací tabuli. V horní části je i pexeso, kde si děcka mohou zahrát obrovské pexeso. Je tady dětské hřiště. Co mělo ten přínos, hodně se tady kácely suché akáty, protože se dlouho o to nikdo nestaral. Ty akáty se zpracovaly a vrátily se nám zase zpátky na původní místo, protože ty herní prvky a to, co vidíme okolo, je z těch akátů, které se tady pokácely. Super, super. Část těch dřevin je takhle, to je nově zasázený ty stromy? Stromy nejsou nově zasázený, jsou vybrány ty, kde chceme podpořit růst, jsou to různé duby, buky, protože ten akát je invazivní druh nepůvodní, chtěli bychom postupně podpořit spíš ty listnáče, které sem patří. Tak to je úžasný, to je krásný příklad, že ten projekt vznikl v rámci Nové parky pro Brno, takže to je jeden z prvních nových parků pro Brno, původní lesíček a chodí semka lidi, jak to vnímají lidi? Zatím máme pozitivní ohlasy, lidi sem chodí, hodně sem chodí děti, protože si užívají tu dobrodružnou stezku. Takže myslím si, že ten účel to splnilo. Tak jo, Radku, díky moc a dobrá práce. Děkuju.